Expozice Kraje Vysočina Expo 2015 se vrátila domů. Týmu 10 montérů se během jedné noci podařilo do obchodního centra City Park Jihlava přenést expozici, se kterou se Kraj Vysočina prezentoval na světové výstavě Expo v Miláně. Její slavnostní otevření 15. ledna 2016 ohlásili fanfáry a uvedl hejtman Kraje Vysočina Jiří Běhounek. Je to výseč té expozice, protože tam ještě byly další skleněné a světelné efekty a části, ale tam se líbila moc a za tu dobu, co tam byla 14 dní instalována, jí prohlídlo si 220 tisíc návštěvníků. Hlavní část originální expozice s názvem Fiat Lux, v překladu Budiž světlo, tvoří 71 světelných trubic, které reagují na pohyb návštěvníků a osvětlují QR kódy. Po jejich načtení získá majitel chytrého telefonu informace o bohatství našeho kraje, ze světa sportu, přírody, kultury, průmyslu anebo medailonky osobností. My jsme v podstatě od počátku chtěli volit nějaké interaktivní řešení, které by ty návštěvníky trošičku bavilo i a tím trošičku i vznikla tahle ta světelná expozice s trubicema, které svojí vlastně zavěšením, výškou a rozmístěním trošku odkazují na morfologii kraje a je tam takový jako koncept hlubší, ale ten, když lidi přijdou si to sem vyzkoušet, tak to tady pochopí a mají to tady i popsané a můžou si to osahat na vlastní oči a kůži. Atmosféru světové výstavy, které se Kraj Vysočina účastnil v roce 2015 historicky poprvé, má veřejnost možnost načerpat celé 3 týdny. Expo na Vysočině bude v krajském městě k vidění až do 7. února 2016.